Listopadový magazín Hrot přináší jedinečnou kombinaci témat, která vám otevřou dveře k novým nápadům. Rodinné firmy, investiční tipy i pohled na trendy, které mění podnikatelský svět. Martin Kodl vede rodinnou galerii spolu se svými syny. Plní tak sen svého otce. Investiční manuál do každé životní etapy. Dan Dale se zamýšlí nad cenami versus hodnotou v 21. století. 5 pražských řemeslných pekáren. A mnoho dalšího v magazínu Hrot, který je právě v prodeji. Tady je Hrotcast, Pavel Štronc a Markéta Malá. Ahoj, Markéto. Ahoj. Dneska o zásadní zprávě ČEPSu a to by měla zajímat všechny, kteří pracují v průmyslu, mají rádi teplou vodu nebo si v zimě zatopí. To jsou totiž věci, které se klidně z našeho života můžou brzy vytratit a teď rádi bychom asi přeháněli, ale pojďme si to nějak racionalizovat, tuhle debatu. Řekni mi, provozovatel energetické soustavy ČEPS vydal minulý týden se zpožděním zprávu o zdrojové přiměřenosti do roku 2040. Řekni mi, když rozklíčuješ zdrojová přiměřenost, co to je a jak zásadní ta zpráva ČEPSu je? No, zdrojová přiměřenost, jednoduše řečeno, je zkrátka to, jak ty zdroje, jak ten naše mix těch zdrojů má, by měl vypadat, aby to jako jednoduše řečeno prostě vycházelo. Počítá se tam s dovozem, to tady všechno jako rozebereme, takže nedá se říct, aby to vycházelo tak, že budeme mít vždycky jako z čeho vyrábět, protože to je to gro té zprávy, ono nebude z čeho vyrábět. Tak to jenom na začátek. Úplně lapidárně, uhlí, plyn, suroviny. Jasně. A ta zpráva, ona vychází každý rok, oni to vždycky že aktualizují. Tentokrát se na to čekalo, protože ono to má vycházet většinou nějak na přelomu února, března a čekalo se na to kvůli tomu, že se tam vlastně obnovovali, protože ono to často vychází z dotazníkových šetření, což zní jako vlastně vtipně, že takováhle věc vychází z dotazníkových šetření. A je na tom trošičku teda jako zarážející, že oni by tam měli být právě aktualizovaná data i za to Německo, takže je překvapivé, hlavně kvůli plynovým elektrárnám, jak Němci vlastně budou stavět a navyšovat ten výkon nebo nebudou. Takže je na tom trošku zarážející, že dobře, nějaká data jsme aktualizovali, ale trošku nám tam teda jako chybí ty data za to Německo, takže trošku blbý. No a ono to zásadně je z toho důvodu, protože tady se neustále mluví o stavbě plynových elektráren, tudíž my bychom rádi viděli nějaké ty best practices, jak se říká, a právě proto je ten pohled do Německa zásadní. Pak, když tyhle data tam chybí, tak je to teda zarážející. Pojďme si říct, což je dobře, že se o tom o té zprávě ČEPS, protože mi přijde, co jsem zaregistrovala, tak v médiích to proběhlo. A přece jenom je to letos, aspoň trošku se tomu dostal větší prostor, ale přijde mi, že to většinou proběhlo tak, že zásadní sdělení bylo, což teda zásadní je, ale to ta média jako převzala, že po roce 2025 už se staneme dovozci, už nebudeme vývozci elektrické energie, to za prvé. A potom to druhý zásadní sdělení bylo, že nevadí, bude vždycky kde brát, budeme dovážet z Německa a ono to v mnoha ohledech bude i ekonomičtější. U tohle z toho, jako vlastně ty média mi přijde, že skončili, ale zajímavý je, že minulý týden nastalo to, k čemu už bude jako docházet asi jako často, to není nic jako zas tak překvapivého, že tím, že bylo počasí takový, jako jaký teďka vidíme pořád, že prostě nefouká, není sluníčko, nic moc se jako venku nehýbe, tak v Německu ale došlo k tomu, že cena té elektřiny na tom krátkodobém trhu vylítla nad 800 eur za megawatt hodinu, což jako byl zatím letos rekord. A protože prostě zkrátka nejeli, ty větrný a sluneční elektrárny nejeli. Takže museli se rychle nahodit ty záložní flexibilní zdroje, to znamená plyn, uhlí, to znamená, že emise ti taky vystřelili nahoru. V Německu dokonce pálili ty nejšpinavější, prostě jeli mazutový elektrárny a tak. Hlavně prostě brutálně se musel navýšit dovoz. My jsme se stali, to bylo minulou středu, 6. listopadu, jsme se stali čtvrtým největším vývozcem v tu chvíli. Jsme byli někdy od těch odpoledních hodinách po Francii a těch severských zemích, nevím, Norsku, Švédsku, myslím. Super. A trochu vyváželi jsme do Německa jak diví, jeli u nás taky samozřejmě úplně naplno plynovky, teda hlavně ty uhelné elektrárny, ty tady snad jako obstarávaly 50% té dostupné elektřiny, tady bylo z uhlí. No a jako teďka, když se nad tím tak zamyslíš, tak až ty flexibilní zdroje nebudou, až vypneme to uhlí, nebo ono se jako prostě vypne samo. No, nevyplatí se ho jako vyrábět, no. Ty plynovky nebudou,
tak jako teďka co? Tak potom jako, až, protože na tohle je dost logický se ptát a napadne to, myslím, jako skoro každýho. Teď ještě teda je kde brát, je možnost najet ty záložní zdroje, aby najeli, ale až nebude tak co, tak budeme jak pozastavovat výrobu, nebo se bude přesouvat na nějakou dobu, kdy bude nižší spotřeba. Budeš to... muset doma zhasnout, když škodovka bude chtít třeba vyrábět. Přesně. Ne, ale právě proto jsem ten úvod nemyslel zase až tak jako nadsázka, protože to bez pochyby prostě téma je. Ten, téma by to energetické... být jedno z úplně největších asi témat. Jako. Téma jako zásadní. Nejen u nás, ono to jako nevypadá bohužel nějak, jako možná není to tak jako vizuálně zajímavé téma, potom teda lidi v kabátech ve svých bytech, to už asi zajímavější bude. No, zajímavější to se vždycky bude. Smrskne ta debata, bohužel. Přesně ale tak. No. Ale řekni mi, ty jsi mluvila o tom, že my jsme byli čtvrtí nejdůležitější nebo čtvrtí vývozci té energie. V tu chvíli, no. V tu chvíli. Jak to, že ČEPS potom řekne, že v roce 25 my budeme čistým dovozcem té energie? No tak počítá se s tím, že zkrátka se navýší výkon dále těch obnovitelných zdrojů v té síti, což jsme teďka viděli, že ty si tam můžeš spát ten výkon prostě čím dál tím větší, větší. Dokud navíc tady nemáme vymyšlenou tu akumulaci té energie, aby jsme mohli to, co vyrobíme, když jsou ty přebytky ukládat, tak ti to prostě nevychází. Debata. Ty můžeš jako si tady postavit, já nevím, kolik prostě miliardů větrníků nebo slunečních elektráren, ale ve chvíli, jako byla ta ten minulý týden, tak je to prostě blbý. Naopak pak dochází zase na opačném konci k tomu, že často na tom trhu teď vidíme záporné ceny elektřiny, kdy naopak ty obnovitelné zdroje nebo ty zelené zdroje vyrábí jak diví a někde se to zase naopak musí něco vypnout, aby se ta síť nepřetížila. No ale jako ta odpověď na tu tvoji otázku, no ono to moc jako právě o tom to celý je, že ty data, kterými máme, tak jsou to prostě jako předpoklady. Blbý je, že ten ČEPS nevychází z úplně nějakých jako čísel. On není moc konzervativní, on by měl vycházet z těch nejhorších scénářů, což my tam jako nevidíme. On to každý rok trošku jako promění, každý rok se trošičku odsune o něco zase ta doba, kdy dojde, kdyby podle toho ČEPSu došlo k tomu, že jo, tak teď už máme problém. Teď se to zase až na rok 2035, myslím, odsunulo. No a on tam i mluví, ale vlastně o té nutnosti dozdrojovat. To znamená prostě právě zajistit ty flexibilní, ty zdroje, které jsou jako schopný rychle najet. No a ty nejsou. Když ČEPS říká, že import elektřiny z Německa se nám ekonomicky vyplatí. No v tom létě... Jak to může vědět? Jako když tam nefouká, tak budeme rádi, no, když vůbec něco dovezeme. Ona ta elektřina vyrobená z těch zelených zdrojů je zkrátka v nějakou dobu levnější. Takže potom, když ti dobře funguje ta přeshraniční síť, aby to prostě jako teklo sem tam, což do toho se musí brutálně investovat, taky budeš platit ty v cenách elektřiny, tak potom samozřejmě v nějakých chvílích to má smysl, že jako ta elektřina je levnější pro nás jí jako dovíst, než tady zapínat ty uhelné elektrárny nebo prostě plynovky a aby najeli a vyráběli. Ale zase prostě ta základní jako celá message toho, to už jsme tady plně říkali spolu někdy v minulosti, je to, že my se dobrovolně vlastně vzdáváme toho pozice toho vývozce a toho, že jsme soběstační v té výrobě elektřiny a budeme se prostě spolíhat na tu solidaritu, že bude vždycky odkud odvíst. To mě přijde neuvěřitelné. A když děláš nějaký, když proběhlo nějaký dotazníkový šetření mezi lidmi, když se zeptáš ale na ulici, tak ti na to lidi řeknou, já nechci být nesoběstačný ve výrobě elektřiny. No protože, napadne každý jako malý celá asi ta dítě. Generace, starší generace, i část, jako řekněme už mladší, přece pamatuje, že tahle země byla energeticky soběstačná. Mm. Ano, z hlediska zátěže, jako ekologické zátěže, to mělo své oběti, ale ta země byla schopná být soběstačná. A ty si na to uhodila, budeme věřit... Nebo ČEPS prostě počítá s tím, že budeme věřit Němcům, budeme věřit Francouzům, tam že nám energie vždycky to, že, jako dodají. Že my počítáme v těch zelených plánech s tím, že se bude vyrábět ten zelený vodík. A to znamená, že ta elektřina, která by jako mohla být přebytkově vyrobená právě třeba v tom Německu nebo Francii, tak to potom ale může vlastně jako spotřebovat i jejich průmysl. Takže žádná elektřina na vývoz nebude. To tam sám ten ČEPS ale říká, že to může být jako problém. Takže opět, zase nám to docela hapruje. Takže jak si můžeme být jistí, že v době, kdy tady ty státy budou mít přebytky, aby nám je dovezli, že nám je fakt dovezou, co když je použijou prostě, aby vyrobili slavný vodík. Já si vybavuji scénu 2 roky starou, kdy ministr průmyslu Síkela, teď už nový eurokomisař, a myslím, bylo to až humorné pojednání s německým ministrem, říká, že kdyby české domácnosti neměly plyn, tak Německo pobrzdí svůj průmysl a pošle je sem.
No, pan ministr toho říkal víc zajímavého. Pan to ministr jako... ještě taky to nevím, ano, nevím jako... už, kdy to bylo, ale to myslím, on reagoval, ještě když byl taky ve funkci, tak reagoval na ty importy elektřiny z Německa nebo z zahraničí obecně a říkal, teď to ale nevadí. Ty lidi nebo občané si přece nevšimnou, co jim jako zrovna tam teče, aby mohli zapnout tu žárovku. No, dost zjednodušování. Uvidíme. Tady bych ještě možná, když jsme zmínili toho Josefa Síkelu, tak jenom maličká odbočka, protože to je taky teď aktuální téma. Energetický regulátor vydal teďka už ten návrh cenový, kolik by v příštím roce se mělo platit za tu regulovanou složku u toho plynu. Ještě je to teda jako návrh, to se pak bude až v listopadu, ty ceny budeme znát i u elektřiny, kolik to bude opravdu. No a jak jsme všichni předpokládali správně, tak ten poplatek za ten transit toho plynu se kvůli tomu, abychom mohli dotovat ten Net for Gas, protože tam má obrovský pokles tržeb. Koupili jsme zadlužené plynovody, už jim neteče ten ruský plyn, který jako přes nás tekl do toho Německa. No tak to budeme muset ale my nějak prostě zafinancovat, takže se to zvýší. Odpověď vlády na to je, no ale dodavatelé naopak snižují ty ceny dodávky, takže se vám ta cena vlastně jako vynuluje. Reaguje na to celkově prostě vládní koalice. To je opravdu míchání jako jablek s hruškami a taková odpověď mi teda přijde docela nedůstojná. Jo, oni jako vychází z toho, že jako nula od nuly pojde. Ano, prostě jako... to je dobrý, no. To je jak s daněmi, prostě levnější chleba. No, okay. Ale takže došlo na naše slova, ne na naše, nebo nemluvím jenom o sobě, ale že prostě už to vidíme v těch cenách. Taky teda to úplně jenom ještě odbočka, myslím, že příštím roce, v tom roce 2025, má být splatná část těch dluhopisů právě toho Net for Gasu. A to je tam snad bude, 33 miliard? To je dohromady, ale příští rok jsou to nějaký, myslím, jednotky miliard, ale stejně tak bude se asi muset zase o to nějak navýšit rozpočet toho čipsu, tak já nevím, kde se to vezme. To je jenom taková malá spousta otázek. Spousta námětů pro další vysílání. Vrátím se k tomu Německu, respektive té ceně 820 eur, to bylo za jednu megawatt hodinu. Už jsme se bavili o tom, že prostě počasí úplně nevyšlo, počasí úplně nepochopilo, že Německo chce vyrábět a chce svítit. Ty záložní zdroje, samozřejmě to je jako velmi náročné najednou spínat uhelné elektrárny, plynové elektrárny, ale obecně ta tématika těch záložních zdrojů, respektive to, co najede, až když obnovitelné zdroje tu energii nedávají, znovu v Česku a znovu se dostáváme k tomu, co ohlásil už před časem právě Pavel Tykač, že mu se prostě nevyplatí vyrábět elektrickou energii z těch uhelných elektráren. V té zprávě je zase, že to prostě přejde na ty plynové elektrárny, ale už snad od roku 2030, což to je 6 let. No, a já si nedokážu představit, že tady vznikne ekvivalent plynových elektráren za 6 let? Ano, on tam nestaví, to jsou dvě věci. Tam jsou ty dva scénáře, které zmiňuje ten čip, to je ten respondentní a progresivní scénář. U toho respondentního tam se předpokládá, že po roce 2030 pojedou ještě nějaké teplárny a nějaké závodní energetiky na to uhlí. Okay. Kde je otázka, kde vezmeme to uhlí, protože pokud zavřeme ty velké kondenzační elektrárny, které vyrábí tu elektrickou energii, tak tím pádem zavřou i ty doly, protože proč bys provozoval ty doly, když nebudeš mít prostě odbyt. Takže tady je otázka, kde chtějí vzít do těch teplárenců to uhlí. Africe, to tam, ano, tam mám je chodit na kopat do kyplíčku někam uhlí do dolu. A u toho progresivního scénáře tam se zase počítá s tím, že teda se to kompletně jako už do toho roku 2030 prostě uhlí jako v energetice nebude a ano, jak říkáš, měl by to nahradit ten výkon těch plynových elektráren a správně říkáš, oni nejsou v tuhle chvíli, měly by vzniknout tři velký paroplynový elektrárny do toho roku 2030, ale ty projekty se pořád spožďují, pořád jsou s tím problémy ti investoři nebo ti, kdo, protože ty už tady nepostavíš nic bez podpory státu v energetice, to už prostě taková je doba, s tím se jako celkem musíme smířit. A my jsme těm investorům nebo těm, kdo by to chtěli stavět, ani nedali žádnou jistotu. Jak to bude například s nějakým zjednodušením těch povolovacích mechanismů? To má být všechno součástí té legislativy. Má to být v energetické koncepci, jejíž novela furt není schválená. Stále nemáme schválený ty kapacitní mechanismy, to jak i pro uhlí, tak ani pro ten plyn. Takže tam je strašně moc otazníků. Do toho ještě hapruje to Německo a ten jeho výstavba těch nových plynovek, aby se zvýšil výkon. Právě. No a ČEPS to ví, protože tam je to kouzelné slovíčko, to dozdrojování, že se bude muset něco
něco postavit. Ale on ten ČEPS právě opravdu on docela je, jako nechci říct, že kritický, ale on jako ten, tahle zpráva je taková docela otevřená, když si to opravdu jako přečteš, no, to jenom jsem ti chtěla doplnit, že jako ano, on tam ten ČEPS jako spoustu jako pokládá těch, ne jako, že on by pokládal otázky, ale upozorňuje tam na to, co může nastat, no, ale přesto je to příliš optimistický pořád. No, a malé modulární jaderné reaktory, to je už takové spojení slov jak průmysl 4.0, kdy už to skoro zavání nějakou prázdnotou. No, Čes kvůli tomu jádro, se spojil nebo koupil část podílu v britském Rolls-Royce, což nepředstavujte si to, vážení posluchači, jakože služební auta jako té značky, ale skutečně ta fabrika má jako obrovský, jak to říct, jako rozsah. Malé modulární reaktory. Je to něco, co nám vytrhne? No je to něco, na co ten ČEPS tam taky jako spolehá nebo počítá v tom té své zprávě, v té své jako v tom svém modelování, že v roce 2035 tady bude stát už ten jeden modulární reaktor. A tady je nutný říct, že my jsme investovali jako do něčeho, do toho vývoje a my zatím jako nevíme, jestli to vůbec jako půjde dál ten vývoj. Investovali jsme zatím do ničeho. Okay. Udělali jsme z toho takovou jako docela halo a to vůbec ne, že bych to nějak chtěla jako schazovat ne, naopak, celý, ale jako proboha, myslím jako vyjde, si, že to tak je dobře jako zase říkat si, jako na čem teďka jsme. No a další věc, co se toho jádra týče, je, že ten ČEPS tam jako taky počítá s tím, že mezi těmi roky 2036 a 38 se spustí ty, nebo uvedou se do provozu ty dva nové jaderné reaktory velké v Dukovanech, což jsme tady probírali minulým dílu, že nad tím je opravdu velký otazník. Takže počítat s tím výkonem těch nových reaktorů, taky se asi bude muset prodloužit ta životnost těch stávajících reaktorů. Je toho hodně, co se musí splnit. No, nový ministr průmyslu má za ten rok, než budou volby, než by volby na tomto něco změnily, no tak možná ten proces urychlí, uvidíme, ale zmínil jsem, nebo oba dva jsme zmínili ČEZ. Ještě jedna taková zajímavost ohledně ČEZu, kolik toho odvede státu? No, vyšla teďka nová čísla ČEZu za prvních 9 měsíců a zarážející na tom bylo asi nejvíc to mimo jiného, že z toho vyplývá, že stát daní, nebo takhle, že ten ČES je zdaněn, ty jeho zisky jsou za těch 9 měsíců, to vychází asi na 63%, ta sazba, a za třetí čtvrtletí jeho letošního roku je tam dokonce kolik? 83%? 86%. Což je opravdu jako brutální. A není vůbec divu, že ti minoritní akcionáři pokračují v těch svých krocích, brání se tomu. Teďka poslali prezidentovi republiky, poslali teďka dopis s tím, že by byli rádi, kdyby zvážil možnost ústavní žaloby, aby se to prostě celý přezkoumalo, podnikají nějaký kroky u Evropské komise a tak. A teďka taky zarezonovalo, když vystoupil někde v nějakém rozhovoru finanční ředitel ČEZu Martin Novák, který nevím, kde to bylo, v nějakém podcastu, tam mluvil o té windfall tax a říkal, že ta daň nemá rdousící efekt, protože ty zisky zase tak neohrožuje. A stejně tak říkal, že, že ČES dosahuje i minulý rok, byl výrazně ziskový, načež jako jde říct, no, ale cena elektřiny je někde úplně jinde, než byla prostě před těmi pár lety. Takže jestli bereme to, že tohle je nějaká jako rekordní ziskovost, tak to trošku nedává, smysl. Teda zkrátka ti akcionáři jako vidí problém v tom, že ten ČES místo toho, aby se dělil prostě, nebo takhle, aby se prostě využívala ta dividenda, aby se to prostě rozdělilo ten zisk 7:3, jako prostě 70% podíl, 30% podíl pro ty akcionáře, tak se to nejdřív prostě ten ČES se nejdřív odrbe na té windfall daní, která, jak vidíme, ta sazba je prostě tam obrovská, když se sečte ta sazba, ta 60% a k tomu ta korporátní daň, nebo ta daň z příjmu právnických osob. Takže není divu, že se zlobí a uvidíme, co dál, no, jak dopadnou se svými stížnostmi nebo se svými prosbami. Jak dopadnou pana prezidenta. No, to budeme to sledovat. Marketo, děkuji za rychlý briefing. Taky díky.